Vážené dámy, vážení pánové, profesore Sumintangu, jmenuji se Monika Konovská a jsem z České republiky. Image medicínou se zabývám od roku 2016. Ráda bych vás seznámila s 2 klienty, kteří byli v bezvýchodné situaci a západní medicína jim již nedokázala pomoci. První byl Lukáš, 36 let. Ve 14 letech jej začaly bolet kolena a v dospělosti mu postupně začala tuhnout páteř. První naše setkání proběhlo v březnu 2017, kdy se jeho stav výrazně zhoršil. Záněty se rozšířily do celého trupu a způsobovaly bolest při sebemenším pohybu. Páteř mu zcela stuhla do neohebné tyče. Zároveň se stuhlost a stažení rozšířily i do oblast krku, což způsobovalo velké problémy při jídle a pití. Klient výrazně zhubil za 2 měsíce 10 kg, protože v podstatě nemohl jíst ani polikat. Jeho stav se zhoršoval a byl v ohrožení života. Přestal chodit do práce a nemohl pomáhat ani doma. Byl také ve velmi špatném psychickém stavu. Naštěstí do jeho života vstoupila velká motivace na změnu, narodil se jim syn. Diagnostika z pohledu západní medicíny. Nemoc se začala projevovat ve 14 letech. Byla stanovena ankylozující spondylitida, známá jako Bechterova nemoc. V průběhu let byly zkoušeny různé léky, které by ale vždy po určité době vysazeny kvůli ztrátě efektu. Stejný průběh měla i biologická léčba. Stav se začal výrazně zhoršovat v roce 2016 a kulminoval v prvních měsících roku 2017. Diagnostika z pohledu image medicíny. Poprvé jsme se potkali v březnu 2017. Při první terapii se projevilo několik příčin na informační a energetické úrovni, které měly zásadní vliv na stav fyzického těla. Především na hrudi měl jakoby černou díru, do které se dlouhodobě stahovaly všechny negativní emoce od různých lidí. Naopak na zádech se projevil obraz stuhlé energie. Tím byla vytvořena silná nerovnováha mezi zadní a přední stranou těla. Zároveň byl celý trup zasažen vnitřními záněty. Kolem páteře byl silný chlad způsobený zatuhlou energií v kanálech podél páteře i na zádech. A tím byla celkově narušena energetická rovnováha a energie v kanálech na celém těle. Postup léčby. Nejprve jsme uzavřeli energetický vír a změnili emocionální nastavení klienta. Zároveň jsme uvolnili staré emoční záněty. Potom jsem na lůžku provedla základní ošetření, probuzení energie a odvedení špatné energie z kanálu a orgánů. Na první terapii i na další jsem velmi dlouho stahovala horkou, nezdravou energii z hrudníku i břicha, ze zánětlivých oblastí mimo jeho fyzické tělo i energetický obal a vizualizovala jsem chlazení zánětů. Na zadní části těla jsem naopak stahovala velký chlad z oblasti krku kolem páteře a po základním ošetření jsem mazala s použitím mantry Kung černé body na hlavě a propojení těchto bodů s některými orgány. Na závěr jsem vše harmonizovala střední a horní tanchien, části trupu vždy přední a zadní část těla. Také jsem mu doporučila Qigong, velký strom, 5. přípravný cvik a později dýchání kůží. Další terapie, základní ošetření pomocí image medicíny. Po 3 terapiích se jeho krk uvolnil, on mohl začít jíst a pít, začal cítit, že záněty se snižují, což bylo potvrzeno i testy. Další zásadní příčinou celkového stavu byly vztahy v rodině s rodiči a sestrami. Zde se projevoval silný vliv minulých životů a zátěž v rodové linii. Tu jsme zpracovali a nahradili novým obrazem. V druhé polovině roku jsme se soustředili na jeho vnitřní hněv a velké množství myšlenek. Poslední příčinou na informační úrovni, která se projevila v červenci 2017, kdy klient v 16 letech zamkl potenciál buněk z důvodu strachu, že může někomu ublížit, a i to jsme zpracovali a odemkli buňky. Když to shrnu, tak po 3 terapiích bylo zastaveno zhoršování, celkově se stav stabilizoval a díky uvolnění krku mohl klient opět jíst a pít. Po 3 měsících se snížily záněty i bolesti pohybu a mohl opět začít opravovat auta. Po 6 měsících se mohl vrátit do práce, po 9 měsících získal důvěru v to, že může zcela ovládnout nemoc a zvrátit progresy, a po 12 měsících začal jezdit na motorce a rozestavil své pomocí přístavbu rodinného domu.
Celkově došlo k výrazným změnám v jeho osobním nastavení, stal se z něj klidný a vyrovnaný člověk a do života se mu vrátila spokojenost a štěstí. Druhým klientem je Nadia, 72 let. K Nadii mě pozval jí praktický lékař, protože vyčerpal v jakékoliv možnosti západní medicíny. Po úrazu dolní a horní končetiny v roce 2014 byla dlouhodobě upoutána na lůžko. Byla zcela odkázána na pomoc ošetřovatele 24 hodin. Při každém pokusu vstát jí po několika krocích rozbolela páteř v bederní oblasti, kde měla před 5 lety úraz. Při prvním setkání mě překvapila energetická nerovnováha mezi horní a dolní částí těla. Nahoře měla eruptivní jangovou energii a v dolní části byla naprosto nehybná zatuhlá energie. Klientka byla velmi oslabená také chronickým zánětem močového měchýře, který způsoboval velké bolesti a znemožoval kvalitní spánek. Měla velké odhodlání klientky stát a chodit. Diagnostika z pohledu západní medicíny. V roce 2012 měla úraz, pohmožení mezooblatové ploténky. V roce 2014 úraz po střetu s autobusem, utrpěla zlomeninu hlavice pravé, stehenní kosti a zlomeniny kloubu pažní kosti. Odešla na revers nemocnice a odmítla operaci. Po 1,5 letech po úrazu při dalším pokusu vstát a začít chodit znovu upadla a zlomila si stehenní kost, ale v jiném místě v krčku. Klientka před 30 lety prodělala Hodgkinův lymfom, byla léčena chemoterapií a hormonální terapií. Po této zkušenosti získala odpor k jakýmkoliv lékům, lékařům a medicínské péči. Přešla na makrobiotickou stravu a všechny nemoci řešila pomocí homeopatik. Diagnostika z pohledu image medicíny. Celkově klientka byla velmi oslabená, měla výraznou energetickou nerovnováhu mezi horní a spodní polovinou těla. Díky několikaletému chronickému zánětu močového měchýře byly výrazně oslabeny ledviny a také ostatní orgány. Vnitřní stěny močového měchýře byly pokryty usazeninami a sliznice směrem k močové trubici a trubice byly zaníceny. V celé oblasti ledvin, bederní páteři, močového měchýře bylo hodně chladu. Klientka trpěla ranými úzkostnými a depresivními stavy. V průběhu dne potom byla velmi neklidná a měla velké množství myšlenek, které nebyla schopna ovládat. Při prohlídce páteře jsme neviděli významné změny na fyzické úrovni, spíše na úrovni energetické a informační. Postup léčby. Bohužel kvůli bolesti v oblasti ledvin a berní páteře nebylo možné s klientkou hýbat. Při prvních terapiích jsme se soustředili tedy na emoční a myšlenkové zátěže, které odebíraly velké množství energie. Při každé další terapii jsem odebírala chlad z oblasti plic, ledvin, bederní páteře a močového měchýře, stahovala špatnou energii z kanálů na nohách a probouzela pouze mentálně jak energii v kanálech, tak v orgánech. Pomocí metody regenerace jsem pracovala s plícemi, ledvinami a močovým měchýřem. Na závěr jsem do orgánů a do spodního tanchénu přes 4 body kolem pupku jemně doplňovala energii. Také jsem prosvětlovala spodní část těla pomocí mantry Ming. Klientka vždy po terapii se cítila okamžitě lépe, ale další týden byly orgány opět oslabeny a energetická disbalance byla na podobné úrovni. Při rozhovoru s klientkou bylo zřejmé, že její přesvědčení a názory byly velmi vyhraněné a zatuhlé. Několikrát jsem meditovala a přišly určité obrazy. Na další terapii jsem se vědomě zmínila, že by bylo vhodné jít do rehabilitačního ústavu, kde mají kompenzační pomůcky. Několik vteřin potom, co jsem toto zmínila, dostala silnou panickou ataku. Na těle se objevil velký mrak chladné energie, který ale vyšel z nitra klientky. Panická ataka trvala téměř hodinu. Celou dobu jsem stahovala chladnou energii, která se neustále uvolňovala z vnitřního prostředí uprostřed těla. Tato epizoda byla velmi důležitá, protože uvolnila 30leté strachy a rigidní názory. Na závěr jsem jí stabilizovala čistou energii a s mantrou Ming celý systém na všech úrovních. Blok na páteři, který způsoboval bolest, se podařilo odstranit. Po této terapii proběhla v pátek, v úterý a 5. den po této epizodě jsem přijela. Nadia chodila s chodítkem kolem postele a už nikdy nepřestala. Díky této změně druhý měsíc po zahájení léčby jsme mohli stanovit první dílčí cíl – vyjít v létě na zahradu a užívat se letního sluníčka.
Další terapie a diagnostika. Při dalších terapiích jsme se zaměřili na čištění, probouzení a regeneraci vnitřních orgánů, celé kostry, nervového a lymfatického systému. Při každé terapii jsem harmonizovala energii celého systému. Každým dnem byla klientka silnější. Soustředili jsme se také na léčbu chronického zánětu močového měchýře. V létě se projevila druhá příčina, strach, že zůstane v domě sama bez pomoci. Postupně jsme zpracovali tento strach, podporovali se mě energeticky. Poslední velká příčina se potom projevila po příchodu rodiny ošetřovatelky do domu. Začaly vznikat konfliktní situace, které zhoršovaly její stav. A dostala jsem obraz, nemám kontrolu nad domem, nemám kontrolu nad tělem. Řízenou hádkou jsem vědomě vymezila roli ošetřovatelky a její rodiny, zastala se klientky a postavila energetickou ochranu stěny mezi ní a ostatní. To posunulo celou situaci, rodina ošetřovatelky do měsíce odešla. Nastala poslední fáze, kdy klientka zůstala po téměř 4 letech bez 24-hodinové péče. Ale klientka tuto situaci zvládla, protože jsme si ji vizualizovali několik měsíců dopředu. Nyní už sama podniká procházky po ulici a po 4 letech vnímá velké osvobození a sebedůvěru. Když to shrnu, po prvních 3 měsících se cítila lépe, uvolněně, prodloužil se jí spánek a vnímala více energie. Na konci 2. měsíce se uvolnila energie blokující páteř a tím i chůzi. Po 3 měsících vyšla po 3 letech z domu na zahradu, celkově se harmonizovala energie v celém těle. Postupně sílila na fyzické i energetické úrovni, snižovaly se projevy chronického zánětu. Po 14 měsících se dokázala uvařit, postarat se sama o sebe. Nyní zvládá volný pohyb i mimo dům a zahradu. Podniká kratší vycházky kolem domu s pomocí chodítka a užívá se života. Další cíl je přejít chůzi s maximálně 1 berlí a prodlužovat vzdálenosti. Děkuji za pozornost všem a děkuji profesoru Sumentangovi.